Tak jo, čau, já jsem Kopačka, to všichni určitě jistě víte. A před nějakou dobou jsem vám slíbil video, kdy si tady ukážeme dno pod dnem. A právě dneska se mi udělalo o dost lépe, bylo to vidět i ráno na streamu na TikToku, ale to je jedno teďka. Teďka se nebudeme bavit tady o tom, nebudeme se bavit o mně, protože vás jistě zajímá, s čím sem teďka přijdu. Ladies and gentlemen, moji kopačky a kopačáci, dneska se podíváme na Mirunu v Kopitolku. Takže toto je Kopitolk. Varování pro sledující. V tomto videu se používá spoustu sprostých slov a je pouze pro silné povahy. Díky. Ano, dovolil jsem si použít video z TikTok ze story od Glossary Man a celkem mě to pobavilo, když jsem to viděl. A Mirka právě dorazila do našeho studia, takže se za chvilku tady pustíme její vyjadřování, ale ještě co bych k tomu mohl říct. Shopaholic Adele, víme všichni, že začínala v Superstar a pak se vlastně ta její vlna bizáru začala nějakým způsobem stupňovat. Tak, Mirka nebyla v Superstar, ale Mirka začala v Prostřenu a to v roce 2017, kde předvedla pár věcí, já tady mám tři ustřižené části, které jsou asi tak nejzajímavější a které můžou ukázat a trošku poukázat na její povahu. Takže já myslím, že to nemusíme okecávat, můžeme se rovnou pustit na to Prostřeno a pak se podíváme na ten záznam streamu, kde tam uráží postižené děti, nadává jim doz a vlastně naváží se vlastně i do zesnulých rodičů a lidí a prostě její mluva je celkově špatná. Tak, toto video jsem chtěl vydat včera, ale dozvěděl jsem se, že Bára, tedy Škorpio, která byla u ní na streamu, se veřejně omluvila a dokonce mám i její vyjádření, který mi poslala na TikTok, tak se tady potom na to podíváme a její omluvu si pustíme. Já si myslím, že tady to nemusíme déle okecávat, po dlouhé době vydávám video, říkám, ještě mi není úplně hej, takže nebudu prostě na větším okně. Účest úplně neřešte prostě a já si myslím, že už to okecávám až moc dlouho. Jdeme se podívat na to Prostřeno paní Miruny, nebo Mirušky, nebo Mirky z roku 2017. Takže ho dám to sem dolů do rohu, abyste viděli větší část a začíná to kuřetem a vlastně proč Mirce nevadí jíst kuřátka. Tak jo, jdeme na to. Tak jak je to s tím masem? Proč kuřátka nevadí? Kuřátka jsou zvířátka, která jsou perfektní, takže to prostě zvířátka nejsou. Chápeš, kuřátka nejsou zvířátka, jakoby. Takže zvířátka aspoň trošku přemýšlí, kuřátka a slepičky ne. Ale... No, tak je to možná i na tobě vidět, protože i kdyby jsem ti řekl, že jsi vlastně slepička, tak bych tím urazil hrabavé ptáky, takže ne. To je úplně argument, který, no... No tak, to bylo ošklivé. I kuřátka jsou lidi. Kuřecí... I kuřátka jsou lidi. Ty krásno. Plněná kapsa se sírovou omáčkou. Vypadá celkem jednoduše, ale může tam být také úskalý, aby byla propečená vevnitř, když se teda naplní, jestli ještě bude zapékat potom v troubě nebo jenom na pánvi, potom by mohla zůstat vevnitř sírová. A protože máme vývar zeleninový kuřecí, tak sem dáme lžičku polívky a strčíme tak na 15 minut do trouby, aby se to propeklo. Ha, a sem jde... Protože jsem tam nechala pečící papír, takže doufám, že budeme hořet. Chápeš, pečící papír je od toho, aby nehořel, jakoby. Aby se to nelepilo a já jsem neviděl nikdy, že by pečící papír vzplanul v troubě. Jestli jste to někdo zažil, prosím vás, napište mi to do komentářů, ale já jsem tady to opravdu nikdy neviděl. Od toho je to pečící papír, takže jak by asi mohl začít hořet. Já to nevím, já nepeču, ale určitě z vás někdo tady jo a určitě mi to rádi objasníte v komentářích. A já jíst nebudu, protože na mě nezbylo, protože jak to nestudlo, tak je z toho s***a, tak jsem ráda, že jsem z toho vymyslela něco jako trojúhelníky. Díka, no. Chceš teda půlku třeba hodně nechat? Přešla mě úplně v kudbe, jsem úplně s***. Tak desert, no. Desert pro mě obrovský průser, jako to musím říct, nebo průšvej. Ale kazit vám večer nebudu dobrou chuť. Jako počkej, ona udělá desert a protože to je prostě, jak sama řekla, že to sra, tak ona to jíst nebude, protože to vypadá hrozně, ale ostatním to dá. Hej, mojo, tak to jo.
přinesla nám jenom 4 porce, pro sebe ne, což mi nejvíce zaskočilo. Vlastně ona sama si nedá, ale my do toho máme jít. Koukám, že to ostatním lidem chutná. Ani na tom talíři se mi to nelíbilo, ani ta chuť mi nechutnala. Byla to jako když si člověk dá nedovařenou rýži s pudinkem a do toho si ještě dá piškot, kde je želé a čokoláda. Můžu říct, že jsem to nikdy nejedl. Ani já. Koukám, že se do toho všem lidem chce. Napište mi schválně do komentářů, co byste jedli radši. Jestli tento dezertík, anebo mleté maso z Activí od Shopaholic Adel. Jsou tam fyzické masáže. Já jsem to hodněkrát jako někde viděl napsaný, ale někde jsem nějaký. Můžete říct na plnou hůl? No určitě. Může ti masérka vyhoní k***. Docela peprná témata na první večer. No, až se červenám. Jak koukám. No, abych se pravdu řekl, tak mě to trošku zaskočilo, že Mirka i přes svůj věk je tak jakoby zkušená. A masérka by měla být nahá celá od oleje a klouzat se po tom člověku, no, jako po tučňáku, jak tučňák po ledě. Tak děkuju za vysvětlení. A já dělat tam tantrickou masáž, tak asi všechny udusím, no. Myslíš? To já ne, no. Nevím, myslím si, že na takový masáže chodí ty, co jsou sami. Možná, že je to jiná forma pomely. Bordel. Já si nemyslím, že tantrická masáž je něco jako escort. Jako je tam nějaký akt, ale jako ne úplně jako vyloženě. Já nevím prostě, nevím. To mi taky můžete teda vědět do komentářů, to mě taky zajímá. Jestli si myslíte, že tantrická masáž je něco jako escort? To je erotická masáž s vyvrcholením. Asi bych... No to já vím, ale bys tam chlapa? Ne. Ne? Jestli bych tam vzala nebo pustila? To bych si poslala. Jo, poslala. Ani neposlala, ani nepustila. Ne. To radši zavřu doma v ložnici a... A uděláš můj sám. Jo, udělá to takzvaně na Adélu, jakoby. Tak jo, hele, a teďka se jdem pustit na ten záznam, který i s tou omluvou má dohromady 35 minut. Což znamená, že ještě do toho řeknu nějaký komentář, takže si připravte tak hodinu svého času. Tak jo, jdeme na to. Tak jo, já si myslím, že takhle je to OK, že si nebudu mít moc práce. Já se toho každopádně, ne že bojím, ale prostě opravdu tam padá spousta sprostých slov. A je to prostě, ona ten stream gradovala, jo. Ona ten stream gradovala, takže to znamená, že ono to půjde jakoby... Takhle v té, no, pod tou normálností a pak se to takhle zlomí a půjde to pod tu hladinu toho dna. Takže proto jsem toto video nazval Dno pod dnem. Tak jo, jdeme na to, má to 35 minut a připravte si pevné nervy. Našla se prostě kunpinavá, co mi úplně, připojil se ke mně buzík na stream. Ty kurpinavá, zabil jsem tvoji Lily. A já, jo, tak jsi ulehčil život, tvoje matka je skurvera a ty jsi buzerant. A takhle, co mu na to mám říct? Že mi někdo řekne, že zabil Lily? Pro mě lépe. Já z toho nemusím nikoho obvinovat, jenom tady buzeranta na TikToku, že jo? Tu kočku si zabila sama, potom to tady i sama řekne. Má se ke mně ještě dostat záznam, kde brečela, že vlastně... že se jí ta kočka udusila a ještě tady, vlastně tady v tom záznamu, tak ona přizná, že to je vlastně její chyba a ona se vlastně navážela do zesnulé maminky, přítelkyně Prokyho, takže Janči a no prostě Proky potom řekl v návalu prostě emocí a naštvanosti, že prostě, že jí ukončil kočku. Lásko, víš co mi TikTok dokazuje? A tady ta Škorpio, tak to je ta Barča, která se potom omluvila. Víš, co mi TikTok dokazuje? Že jsem s tím vyrovnaná. Víš, jak bych plakala už? Tak jo. Jdu lajkovat. Jenom lajkovat. Ještě hrej. Já tady mám Škorpionku. Zdravím. Škorpionko. Ahoj. Řekni, že nejsou hroty, že se bavíme dobře, ona tě nevidí. Já to slyším až... Nejsou hroty, je to všechno cajk. Jo, Jenny, řekni to. Já tak říkám, mám... nejsou hroty, je to všechno v pohodě. Jo, všechno je v pohodě. Ale víš co, Lasko, oni si myslí, že mi ublíží skrze Lily. Stalo se to. A já jo, už jsem se s tím srovnala. Já nevím, proč se o tom vůbec lidi baví, jako... Protože jsou to kurvy, které chcou kopat.
Jediný, kdo kolem sebe kope, seš ty se svýma lžima, výmyslama a musím říct, jakože tvoje fantazie je tak velká, ale nejhorší na tom všem je to, že ty něco řekneš. Že ty něco řekneš, něco si vymyslíš a pak tomu sama věříš a to je tvůj největší problém. Do špinavého chcou kopat do hovna a oni si myslí, že já jsem to hovno. Proto, no a už mi tím neublíží, prostě Lily umřela, odešla a je to tak? Já si v komentářů nemůžu tady, ty vole. Jo, to vy kurvy zažili. Třeba tady některý, že právě mladších, ale spíš to pozoruju jako... Jo, tady v pozadí můžete slyšet vlastně stream Janči, kde vlastně byla Carpe Diem, Olivka a další lidi, i vlastně Olivová, která se přejmenovala na Čurinu. A vlastně ona to celý vlastně začalo tím, že tady paní Miruška, paní Miruna, tak začala Janču nazývat člověkem, který říká, že je nejlepší kamarád shopaholic Adel a že ji vlastně vůbec nezná. Janče ji zná velice dobře už z předešlé doby, když vlastně ještě dělala produkční, takže prostě začalo to tady tím, že jí chce na okno a tak dále a tak dále a pak se začala vymýšlet kraviny, ale to se za chvilku dozvíte. Jsou to špinavé, nic víc. A jejich matky chcípnou zítra. No a už to začíná, jo, navážení se prostě do rodičů, ať lidé zesnou, prostě ať umřou a takhle, za mě to není OK. Úplně taky celá hyna, vracím se do dvacítky a dala bych jí přes držku. Je mě 20, to je milé, to je milé. Ty vadio, oni s tebou udělali úplnou mladici. Mladnitku ze mě udělali. No, jestliže prostřeno bylo v roce 2017 a rok 2024, tak bych typoval, že tě je 26, 27, možná 28 a o to je to smutnější, protože seš vlastně v mém věku a já se za tebe neskutečně stydím. Jo, já se stydím za tvoje chování, za tvoji nemoralitu a moralitu teda, za bezpáteřnost, ty jsi prostě člověk bez lidskosti, ale to za chvilku uvidíte. To seš stejně stará jak já, ty vole? Oni ze mě udělali dvacítku, to je hezké. Komu voláš, prosím tě? Zdravím, Heidenreichová, telefonu, prosím vás, mohla bych Božkov rum a Coca-Colu. Jo, dobrý, to nevadí. Jo, můžete volat, prosím vás, na číslo. Nemáte kam. Tak volejte na tuto, jo? Tak já díky, naschle. Šup, zapínáme mikrofony. Pokud tady to sledují nějaký děcka nebo děti, což doufám, že ne, protože tady to dávám od 18, ale nebudu to omezovat prostě pro mladší publikum. Tady z toho zní ponaučení, nikdy na streamu neříkejte svoji adresu nebo svoje telefonní číslo. Existují lidi, kteří toho můžou využít a může se vám něco stát, nebo vás, nedej bože, může někdo vykrást nebo sledovat. Jo, lidi jsou různý, neříkám, že zrovna vy, co to sledujete, tak vy jste, ale takovýhle lidi existují. A za tvoje výroky by si klidně na tebe mohl někdo někde počkat. Jo, prostě neříkejte veřejně svoje rodné čísla, prostě žádné svoje údaje. Neříkám jako, že si nemáte dát třeba do přezdívky na TikToku nebo někde na sociální síti svoji přezdívku, ale určitě neříkejte svoji adresu takhle veřejně na streamu, kde je 138 třeba lidí, i kdyby tam bylo 15 lidí, nikdy nevíte, kdo to může nahrávat. Víte co, ty vole, moje Lily, Lily byla větší gentleman a větší dáma než tuhle ty kovčata. Mhm. Přesně tak, souhlasím. Wow, jak seš hloupá, Škorpio, jak seš hloupá. Nahlas aspoň ty vemenu tam v tom oranžovém tričku. To je růžová. Nemám pocit, že by to byla růžová, ani fialová, ani oranžová. Je to spíš taková lososová prostě, nevím, ne, ale oranžová to není, ani růžová asi to není. Jakže toto dobrý? Si točí porno, že ji tam někde viděli? To je smutné. Mm.
Ano, tvoje vina. Máš se zabezpečit své zvíře tak, aby nemohl utéct. Ano, s tím naprosto souhlasím. Jedna z chytřejších věcí, které jsi tady řekla, paní Škorpio. Vám se nikdy nestalo, že vám něco neuteklo, jo? Co se posrali, ne? Jana přijde, protože tady bude řešená, dokud sem nepřijde ta špína, nebo dokud ji nepochytnu pod krk. Mně se nikdy nestalo, že by mi utekl domácí mazlíček, jako ven z baráku nebo z bytu. Jo, neříkám, že se mi nestalo, že se mi třeba Foxina nevyškubla z vodítka, nebo i s vodítkem, ale naštěstí má už nějaký trénink a výcvik a poslechla a přiběhla zpátky. Jo, ale pokud odcházím z bytu, tak vždycky většinou kontroluju, jestli je všechno tak, aby se tady nic žádnému zvířátku nemohlo nic stát a že je všechno v pořádku. Stejně jako si musíte zabezpečit svoje vozidlo, tak musíte zabezpečit i svoje domácí mazlíčky. Protože i kdyby vám utekl pes a vy jste nebyli doma a ten pes vám utekl a způsobil autonehodu, tak ta nehoda jde na vás. Vy jste to zvíře měli zabezpečit. Jo, takže jestli jí umřela kočka tím, že se udusila někde ve větračce nebo takhle prostě v těch polootevřených dveřích, tak je to pořád tvoje chyba a ta zodpovědnost jde prostě na tebe, protože ty jsi to měla zabezpečit. A Miško můj, vím, o tom všem píšeš. Co by bylo dobrý, jestli by nemohli udělat? Žebříčku s coinama, s financema, by udělali každý týden žebříček IQ. Ano, to ano, jenže protože já, ten pes nezavinil žádnou nehodu. Jano, já ti řeknu jenom takovou větu. Já kdybych chtěla spáchat doopravdy se, tak vystoupám na tvoje ego a skočím na tvoje IQ a jsem ve vteřině mrtvá. Úplně argument, který nemá vůbec žádnou logiku z ega na IQ. Jako, co má společného ego a IQ? Absolutně nic. A ani vlastně hodnota inteligenčního koeficientu neurčuje vaši chytrost. Jak mě poslouchají, ne? To je vtipný. Krásné, ne? Oni mě potřebují prostě vidět. Ona by totiž Jana chtěla pořádné pevné čtyřky. Ale ty bych chtěla taky já, jako? Půjčíš mi? No. Jakoby velký prsa na silnější ženě je něco jak břišáky na hubeném klukovi. Jo, nepočítá se to prostě. A já osobně mám rád menší, protože se krásně chytí do ruky. A vlastně tady vůbec nemusíme říkat. Ale jde o to, že menší drží díl, jakoby. Déle. Nevím, prostě já jsem prostě na menší. Jak to máte vy? Kluci, klidně i holky. Ale mýho psa už tady řešit nebudem. Stalo se, co se stalo. Ale vždyť tam jsou špíny a ten její skur... Ty vole, on má takové kruhy pod očima. No, on jsem to viděla, no. On je perník, ty vole. Vždyť je to úplný špíňák, ty vole. Vždyť až sem cítím jeho tvarou zarávkem. Fuj. Ježiš, fuj, je mi blbě teďka, ty vole. Fuj, mám hlubu smrdí až ne, sem. Fuj. Miruško, do... Tohle to je dost nechutný, ale myslím si, že si maximálně tak dýcháš pod nos a to je asi tak všechno. Já nevím, ale jako oni tě poslouchají z toho důvodu, protože jsou zvědaví, co ty ještě jsi schopná vypustit z té svý nevymáchaný huby. To je moc na mě. Já za to nemůžu, že jeho žaluc smrdí až sem. Jani, já za to nemůžu, že tě porodila kurva. Můžeš se s tím srovnat. Já za to nemůžu. Já začínám zjišťovat, že vůbec nechápu dnešní generace a dnešní dobu. Já za to No, to je dobře, že tvoje matka před dvěma měsícema chcípla, protože je to rakovina mrtvá, protože ty jsi si brala s tvýma lidma mojí mrtvou Lily do huby. To je dobře, že chcípla před dvěma měsícema. Jak si dovoluješ takhle vůbec mluvit o zesnulým člověkovi, že tě hamba nefackuje i ze spaní, já tady to nechápu, jak se takhle můžeš zmiňovat pro toho člověka, je to třeba teďka momentálně bolest a je to pro ní rána, jo, já si sám nedokážu představit, až odejde moje maminka, co já budu vlastně dělat. A ty tady řekneš, že to je dobře, že, no lidi, takhle. Ono za chvilku, to bude ještě horší.
to už ale to dělá prdel ze mě, ty vole. Strašný. Ona si bere moje mrtvé dítě do huby, já si budu brát její mrtvou matku do huby. Ty žádný dítě nemáš. A tak jí třeba, že jí chcípla matka před 2 měsícema. Ona si bere moje mrtvé dítě do huby, já si budu brát její mrtvou matku do huby. Vyřešeno, 1, 2, 3, hotovo. Jak můžeš srovnávat uhynulou kočku se zesnulým člověkem? To je amorální. Ty jsi prostě dno a no ne, ty jsi pod tím dnem. To, a tady to je, dámy a pánové, tady to je denně na každém streamu. Každý den a každý stream se řeší někdo jiný a tady ta slečna, tady ta žena, nebo já nevím, jak to mám nazvat, prostě tady to, tohle to, tam prostě jede takovýhle lži, keci, urážky, nadávky, je to extrém, je to jenom 6 minut záznamu a tady už máme 13 minut, takže já do toho budu méně vstupovat, ale prostě já jsem se tady k tomu potřeba vyjádřit, je to nechutný a jsi prostě člověk bez lidskosti. A ten skur... Ten, kdy jeho táta ho mrdá do prde, jeho matka se u toho dělala, to je docela smutné. Já si myslím, že kdyby tě Prokyho matka potkala, tak fasuješ. Protože ona nejde daleko od rány a ty bys fasovala jak malá holka. No a já jsem jí dělal s tím, no, ty šla. Ne, moji matku si nedělal, protože moje matka hlídala tvojeho fotra a tvoji matku v kriminále, protože to dneška dělá v kriminále. Jakoby to, že urážíš moji mamku tady momentálně, mě to nemůže urazit a vlastně ani moji mamku to nemůže urazit, protože mě, moji mamku a vlastně i všechny moje kamarády může urazit maximálně inteligent. A ty máš od inteligence hodně daleko, už jenom tím, jak se tady vyjadřuješ, seš nesympatická, to zlo z tebe akorát číší a nejspíše máš komplex z toho, že sama nemůžeš mít děti, tak máš komplex na lidi, co děti mají, takže na maminky, na rodiče, proto seš takhle zlá, hnusná, zapškla, jo? A jak vás vytáčím, ne? Vy si chcete brát moji Lily mrtvou do huby, já si budu brát vaše vykur... a špinavé rodiče do držky, ty skurvy a skurvy, ty vole. Jak to mluvíš, hej. Joj, pokračujem, jako... Ona špína, která v sobotu sedí při čisté vodě, která nemá ani alkohol, ty vole, co to je za špínu, to se chce se mnou rovnat, ty vole. Ano, Janča je abstinentka a celý život abstinuje, stejně tak jako Proky je taky abstinent. A teďka jako si jako myslíš to, jako že oni nechlastají, že jsou něco míní než ty? Pleteš se, hodně se pleteš, alkohol je zlo a v tobě to probouzí to největší, jenomže nejhorší problém je, že spousta lidí, kteří tě znají, říkají, že ty se takhle chováš i normálně. A to je na tom to nejhorší. Ty vole, ona byla špatně šlapat, jí Němci špatně nasrali do huby, že nemá ty vole hovna v hubě, aby měla eura. Vlastně jí to matka naučila, jejich cíplá rakovina. Ty vole, já k tomu nemám komentář. Jí to nenaučila. Já nepotřebuji alkohol k tomu, abych byla šťastná. Jejich cíplá rakovina jí to nenaučila, jejich... Jak se to vyjadřuješ, to je úplně... Jsi za hranicí, prostě tohle je už extrémně za hranou. A já se divím, že tady ten John nahoře, že ti neřekne, ať držíš hubu. A nebo že tady paní Škorpio, že ti furt přitakává, já to nechápu a nerozumím tomu. Absolutně. Cíplá matka, její rakovina. Jen si do nich pusť. Mně to nevadí. Chápeš, jen si do nich pusť, ona tady nadává do rodičů, do zesnulých lidí, za chvilku začne nadávat do dětí a začne říkat, že postižený děti jsou z... di. Jo, dáme se na to. Počkej, teď nemůžu slyšet, někdo chce jít na okno. Dám přístup někomu u mě na okně. Nechce. Taky bych radši utek.
Neviděl důvod, že by si se chovala jako svině. Ale ty se chováš jako šikanovaná v dětství, protože se opíráš o šopaholik Adél, která tě vlastně ani vůbec nezná a pak si bereš mrtvé do huby, ty kurva. Tak víš, proč chcípla tvoje matka? Já ti to řeknu, víš, proč chcípla tvoje matka? Protože se styděla za to, jaký má povl s nevkusnýma naušnicema na hubě. Kdybyste si ty naušnice vytvořili doma, vyrobili si je, taky klidně noste. Vydržte chvilku, já potřebuji dojít, zavřít dveře, protože králík začíná hrabat kleci. Tak jo, jsem zpátky, omlouvám se. Noste, co se vám líbí, v čem se cítíte pohodlně a nekoukejte na názory ostatní, protože ať to chcete nebo ne, tak ostatní s vám můžou být úplně někde, protože je to váš život a vy si máte rozhodovat o tom, co chcete nosit a co ne. A že tady, tady potkáte tady tu paní, která se do vás začne navážet a tak dále. Já nevím, já bych nejradši vzal prostě polštář, já bych ani nedokázal s ní bydlet, já bych s ní dokázal žít. Já bych prostě nejradši vzal polštář a udělal... Chápeš? Je možný, když má 7 účtů. Máma jich 13 asi, ale ten. Zase jste mi tam další prostý slovo. Ne, župa není prostý slovo. Ale já... Proč jsi mě zabila? Proč jsi mě zabila? Lele, já ti... Proč jsi mě zabila? Darthvorde, vzhledem k tomu, jakože já chápu, že se snažíš nějak hajit Jančů a takhle, ale ty mě tady hodně moralizuješ v komentářích a pak uděláš takovouhle úplně zbytečnou věc, si myslím. Jo, já si myslím, že tady to akorát mohlo přilít olej do ohně, jak se říká. Ale Lili, já ti to, pojď, já na to nebudu reagovat. Tuhle ta špína, tuž teda špína, která její máma se z radostí oběsila, protože se nemusela stydět za její kurvu, která chlastá pivo z půl litru. V životě se neviděli Janču chlastat pivo, ale to už je věc vedlejší. Její kurva, její matka ty vole jí vyšlapala. Její matka jí vyšlapala ty vole. Nebezpečnej sám sobě i okolí. Já bych k tomu chtěl jenom říct, že TikToku, vy nás ale zásobujete. Jo, děkuju TikToku, hodně mě zásobuješ, aby tady lidi na YouTube se mohli na něco podívat a já mohl dělat to, co mě baví a natáčet takovýhle věci. A tuhle ta Jana, její matka, ty vole, která jí vyšlapala tam někde na jedničce, ty vole, a potom chcípla, protože měla kapavku a syfilis a AIDS. Tohle už je hodně drsná pomluva a absolutně bych se nedivil, kdyby Janča teďka šla na policii a podala na tebe trestní oznámení za urážku na cti, pomluvy a tak dále, protože i přesto, protože se prostě bude snažit hájit svoji zesnulou maminku a ty tedy říkáš takovýhle kraviny. Ty si asi do té pusy nevidíš, jako já nevím lidi prostě v komentářích, co si jako o tom myslíte, jako já jsem vám říkal, že tady to je horší než Opolik Adel, doufám, že už mi věříte. Jsem viděla úplně všechno. Já bych, že by vám to slušlo jako v jedný garvonce, kdybyste si holky rozuměli. S touhletou špínou? My bychom měli teďka té Adélce začít pomáhat. Nikdy nebudu pomáhat paní Půlcový a to v žádném smyslu. A najednou chcou Adélce pomáhat kopačka zrzavý kop. Co si hraje na blondiáka? Hej, já jsem prej zrzek, co si hraje na blondiáka. Sokrát fake, to jsou strašný svině falešný, ty vole. Strašný. Hlavně, že ty si zastáváš i přesto, že vidíš, co tady ten člověk je schopný říct. Jo, první bych si asi ujistil, jak je to na obou dvou stranách a jak to vlastně vzniklo a pak bych se teprve do toho nějakým stylem zapojoval. Kdyby si věděla, jak tady to celý vzniklo, tak ty se do toho nikdy nezapojíš, věřím tomu. Já z nich mám dost. Tady píšou fejky. Já tam mám Lily v obýváku a na polštáři. Já mám Lily u sebe. Oni si myslí všichni, že je Lily zakopaná. Já bych to nedovolila. To já věřím. Adele, se neomlouvej, to byla samozřejmě ironie. Ale tuhle ta špína, co její matka šlapala na D8 a vyšlapala si tuhle tu dceru s kapavkou a se syfilisem. A je dobře, že chcípla její matka, je to dobře.
Je to dobře, že chcípla její matka. Ty bys si chtěla, Škorpionko, ty bys si chtěla mít takovou matku, která se za tebou bude stydět? Ne, nechtěla. Jak seš hloupá, jak ty, tak ty, tak ty, všichni tři jste hloupí. A hlavně ty lidi, kteří ti tady přitakávají v komentářích, tak ty jsou úplně na tvý úrovni. Jo, jako, já jsem asi špatný reakční kanál, protože tady k tomu absolutně nevím, co mám jako říct. Všechny nadávky světa, tak už nebudu mít na ten její slovník a její vyjadřování. Ne, protože jsi skurva a tvoje matka je kurva, je to chcíplá rakovina a podobně. Jako to, že to Daniela využívá psychicky slabší lidi, vole, ale... Teďkom řekl, že využívá psychicky slabší lidi, ty vole. Ne, to jsem řekl o Nelle in Japan a řekl jsem, že Nelle in Japan, podle mě, že já si to myslím, já se domnívám, já to vidět nemůžu, já to nevím, ale že se domnívám, že Nella prostě se dost, jakoby, tím, že říká na streamech, ale vlastně já se k tomu nebudu vyjadřovat, není to vlastně o Nelle in Japan, je to o tobě, Miruno. A prostě nebylo to mířený na tebe, ale na Nellu in Japan. Chcete vidět moji Lilinku? Já vám ji ukážu, chcete ji vidět? Ale ty vole, kopačka, který se bavil s Radimem Javorským a já jsem Radimu vydávala peníze, protože kopačka nechtěl, ty vole. Kopačka byl žebrák a nechtěl mu přispět ani korunu na svatbu. Co si lidi dovolej vůbec? Jo, já jsem zavraždila kočku. Jo, to vím. Nepřišla jsem včas, je to i moje vina. Ne, je to jenom tvoje chyba a žádnýho Radima Javorskýho neznám. Nepřišla jsem včas domů, je to i moje vina. A prý jsem byl na svatbě nějakým Radimovi a žádným Radimovi. Ne, nebyl jsi na svatbě Radimovi, ale znáš Radima Javorského. No, já jsem Radim. Jej, buď to si mě s někým plete, nebo absolutně neví, která by je, protože já jsem určitě nebyl v Ostravě, ani nevím, kde nějaký Radim bydlí. Snažil jsem se ho najít na Facebooku, ale je tam takových Radimů Javorských, že nemám šanci. Jaký to není můj problém, že jejich matky pochcípaly na syfilis, AIDS, kapavku od Jany matka, ty vole, chcípla udušením, protože její vlastní dcera strčila píč. Za to já nemůžu. Jako já bych chtěl být prostej, ale nemůžu a nechci. Jo, tohle to je extrém prostě, jo, to je extrém, já nechápu, jak si takhle můžeš vy to, jo, tady máte ještě, to jsou ty fake účty, který tam píšou samý kraviny a nevím prostě, já nevím, co tady to mám říct, já bych se jenom opakoval, já bych furt říkal to samý, že jsi prostě bezcitná, bezpáteřní, bezcharakterní, ženská, nebo vlastně, jakoby, já nevím, kdyby takhle mluvila vaše ženská, nestydili byste se za to? Já bych se za to styděl, extrémně bych se za to styděl. Něco tam říkala, hodně to... Děkuju za růžičku. Ten kopačka měl i sex v profile, kde prodává... Kopačka se prodává i... No tak to víš, no. Jsem dobré. Tak si mě objednej. Ty jí moc velkou nemá, ty vole, když se prodává ve Švýcarsku i v Česku. Já to musím říct mému muži. Utíkej to říct svému manželovi a nezapomeň si mě objednat, dělám fakt extrémně dobré masáže a nejradši bych tě eskortoval nikam mimo tady tu planetu za to, jak se chováš. Jana a ten její chlap, jejich matky jsou kurva syfilis a chcípali bolestivou smrtí. Jako... Ty bič... Mému muži by mohli říkat ahoj tati, ty vole. To jo, no. Mně se to nevrátí, vy jste si brali mrtvou do huby. Ty by si, Janča s Prokym, by mohli být tvoji rodiče, na to kolik tě, tak jsi dost nevychovaná a jako já nevím, prostě lidi, já nevím, já se omlouvám. Ale já jsem tady to potřeba prostě ukázat, ale netušil jsem, že k tomu prostě nebudu mít co říct, protože na mě je to moc a já se za to extrémně stydím. Já se stydím tady za toho člověka. Píny, skur... No my tvému muži taky pečneme tenhle stream. On je tady vedle mě. Jak jsme začínali... A Jana ne, jak se jí... Ale víš, co je na tom nejhorší? Že já řeknu, že Jana matky... Umřela na rakovinu. Jana matky?
ty dobrá Čecha, tvůj Čechý slovník is very good, TikTok save me please. A ještě na AIDS a syfilis a ona se za to nevzteká. No tak kde to jsme, ty vole, kde to jsme? Jak seš hloupá. Dítě, už se opakuju. Pravda. No. Janina matka měla syfilis, rakovinu a... Dítě, co tady píšou ty fake účty, jo? Nejsem žádná Michaela, klukům si vykrádal baráky lidem. Jako absolutní pomluvy, já jsem tady to nikdy neudělal. Nikdy jsem nikdy nic neukradl a... jakoby říkám, to jestli chcete vědět, za co jsem byl ve vězení a jak jsem se vůbec k tomu dostal, tak vám tady klidně můžu udělat krátký video o tady tom vlastně příběhu, ale je to na vás, jakoby, je to vaše, já o tom nemám problém mluvit o své minulosti, nemůžu se za ní stydět, protože to má minulost a já s ní musím žít a to, že mi to každý furt jenom předhazuje, jenom ukázka toho, jak strašně nízko jste pode mnou. Kapavku, protože její dcera je kur... Vole, proto se ona nevzteká, proto jí to nevadí, že jo? Protože zapravdu se každý zlobí a Jana se nevzteká, ty vole, protože její matka chcípla. No tak vidíš, tak to asi není pravda, když se Janča nezlobí, že jo? Tak to asi pravda nebude, když se nezlobí. Na rakovinu, syfilis a AIDS. Fakt, pokud jste nejdou lidi, kterým Miruna taky nadávala, tak si klidně sejděte a podejte na ní hromadně, jakoby. Protože jenom soudní systém může zastavit takovýhle člověka. Nemá smysl s takovýmhle člověkem mluvit v soukromí, nemá smysl s ním mluvit na streamu, protože ten člověk to potom stejně vezme a pak to celý otočí proti vám a vymyslí si kraviny, stejně jako to dělá Martin Lofas, který už se k ní připojil a taky si na to uděláme video. Je to tak, no. Jsi mé věštkyně, ty vole. Věštkyně, bacha. Kdyby tady byla, teďka jak se jmenuje, ta velká věštkyně, myslím, že i Jolanda, tak by řekla u Miruny, tady vidím velký špatný. Na rozdíl od tebe. Tyjo. Ona se nevzteká, ty vole, o mojí mámě někdo říct, že chcípne na rakovinu, AIDS, syfilis a kapavku, tak se budu vztekat, teď už ne, protože jsem jim to řekla. Víš co, ať to řeknu, ať se no, jasný, no. Ty se chováš... Ty jsi tak nechutná. A už tam přestává mít lidi, ty vole. Protože začíná být sama tu ta špína. Dobře, kopačku máš tady. No, kopačka je tady, vole, čura. Se mi zase lízat. V životě ani za zlatý prase, ani kdybych dostal 40 milionů, tak bych to neudělal. Už jenom z toho důvodu, podívej se na sebe. Podívej se na sebe do zrcadla a pak to možná pochopíš. Ale tebe to vlastně nikdy ti to nemůže dojít, protože tvoje IQ, jak říkáš, nebo ego spíš ego, ti nedovolí si říct tu pravdu do očí sama sobě a to je ten tvůj největší problém. Tak jo, já jsem byl teďka se svým hafánkem venku, což znamená, že ještě musím upravit kameru. Tak, právě jsme teďka přišli zvenku s Foxinou a já myslím, že ten mikrofon musí dát takhle, protože pak budu muset akorát upravovat zvuk. A my jdem pokračovat tady v tom našem klání, ještě máme před sebou zhruba 20 minut záznamu, takže já do toho teďka budu vstupovat co nejmíň a my směle pokračujeme dál. Chce mi lízat kundu, za mnou přijede, já mu nadspoču na prde, vole. A toho Dartsforda máš tady taky. Koho co? Toho Dartsforda, jak ti tady nadával na okně. A já vám klidně Lilinku moji pustím, protože to byla paní kočka. A protože jestli tuhleto koště, kterému chcípla matka před 3 měsíci, bude mluvit něco o mojí Lili mrtvé a její kamarádi, ty vole, tak ať se sebere a jde do pí... Tak Janina si nikdy neviděla do huby. Aha, Janina bude asi známá firma. Zeptej se, proč pokouřili peníze ze sbírky. No ale dívej se, vždyť to jde vidět, proč to prokouřili, karmo. Oni nemají, ona je špína. Ona má bižuterii na uších. Ona má bižuterii na uších. Proto to prokouřila, aby si mohla jít koupit peníze píči. Prosím vás, jak se dají koupit peníze? Jestli někdo víte, jak se dají koupit peníze, tak prosím pěkně mi pošlete link, protože já bych taky rád koupil nějaký peníze.
Koupil bych hodně peněz za málo peněz. Jo, a další věc je to, že ty asi nevíš, jak sbírky fungují. A fungují takovým způsobem, že ty potom, co ta sbírka je ukončená, ať s částkou nebo bez částky, která byla cílová, to znamená, že se dostali pod hranici nebo nad hranici, ty potom musíš všechno dokazovat. Ty musíš vzít výpisy, musíš vzít faktury a musíš dokázat, že ta sbírka, že ty peníze z té sbírky byly použitý na tu určitou věc, na kterou se to vybíralo. Pokud ne, tak je to zneužití, vlastně je to... Je to krádež vlastně, nebo jak to říct, zneužití jako ostatních lidí prostě. Jo, prostě je to krádež. Za mě je to krádež a je to prostě, jo, obohacování. Je to obohacování. Proč s maminkou? Protože moje kočka byla pro mě jako můj syn. Ale Kopačko, furt ses nevyjádřil k tomu, proč jste prokouřili ty peníze to? Ze sbírky, to se tady furt házíte, že tady někdo nabízel fejkový boty někdy na Facebooku, ale furt se nevyjádřili k tomu. To je jaký divný, ne? Umělého čurna prde, zeran, skur... Je to pravda. Chcípni, děv... Je to tak... Seš pokřtěný. Tak to vole kouří čurna za prachy. Stípám. A i kdyby, co ti do toho? Je hezký, že tady jako házíte na sebe špínu, ale vy vůbec jste se nějak nevyjádřili. No nevím, z jaký sbírky. Tady někdo psal, tak bych chtěla vyjádření. Já nevidím absolutně žádný důvod, proč bych se k tomu měl vyjadřovat, paní Škorpio. Vůbec žádný důvod. Proč vidět tu sbírku asi zakládal, proto by se měl k tomu vyjadřovat Kopačka. Další lež. Já jsem tě nasrala. Hej, ale ona má fakt dlouhý obličej, koukněte se na ní a koukněte se na mě. Vidíte, jak je škaredá. Ona má fakt hubu dlouhou jak Eiffelovku a nos dlouhý jak Karlův most. Tady to jsou urážky na základě základní třídy, základní školy. Fakt? A jestli ona si bere do huby mojí mrtvou Lily, tak její matka fakt bohužel prostě chcípl, ne bohužel, bohu dík, že se její matka nemůže dál rozmnožovat. Ty jsi tak hloupá, ty jsi prostě úplně bez lidskosti. Jo, já nechápu, že prostě to musíš furt omílat, jakoby, jako, já nevím, co k tomu mám říct. Prostě humus. Budeme, protože oni si berou mojí... Já jsem tady jenom četla komentář. Já jsem tady četla jenom komentář a chtěla jsem taky vyjádření, protože se nikdo z vás, co jste to dělali, se nikdo nevyjádřil. Takže tak. Nepotřebuji protialkoholní léčbu. Pipinko, proč máš zlámanou tu ruku? Tobě i vadí, že mám na jeden rumík za týden peníze? No jo. A její máma se musí hodně otáčet v hrobě, protože někdy by někdo takhle urážil mu mrtvou mámu, tak ho zabiju. A on... Její máma se možná může otáčet, ale co teprve jakoby tvoje svědomí. Tvoje svědomí to absolutně neexistuje, nějaký půd sebezáchovy absolutně nikde. Proč by se měla otáčet její mamka v hrobě? Ona tady ty věci nešíří, to ona tady neříká lži. A ona tě bude bránit, ale nebude, potřebuje tě bránit na TikToku, kde spolu akorát se budete hádat a budeš převracet. Ona akorát prostě to dá do rukou správním orgánům, který tady to prostě řešit musí, nebo tady to řešit mají. A ty už se na to podívají, jak to je, co to je a co ti za to bude hrozit. No, úplně v klidu, takže jde vidět, že si úplně... Nebo aspoň za mě by tady to byla jako jedna z nejlepších možností. Za prvý urážíš tady člověka, který se nemůže bránit, protože už tady mezi námi není. A ty furt budeš otevírat a furt se jí snažíš ublížit tím nejlehčím možným způsobem. A to je, že se navážíš do její zesnulé maminky. Za mě je to humusárna prostě, seš humusačka. To si myslím já, myslím si, že na to bude mít spousta lidí stejný pohled. Já prostě jsem tady to potřeboval ukázat, prostě pokračujem dál, ještě máme před sebou fakt nějakých 17 minut. Vymýšlí o tom, že její máma chcípla. Můžete mi říct, proč se mě tady lidi ptá jako na to, jestli se mi líbí tvoje vyjadřování, už jsem tomu asi řekla svoje, ne?
Vysvětlí moje vyjádřování. Řekni ano, ne. Ano, lásko, ano. Řekni ne, řekni ne. Tak ne, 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 vůbec. Že jsem mrtvině a tak dále, řekni to. Jseš strašná mrtvině. Dobře. Kdyby ti řekla skoč z baráku nebo ze střechy, skočíš? Kdyby ti řekla skoč ze střechy nebo z balkonu, skočíš? Kdyby ti řekla polip si palec na noze, uděláš to? Já myslím, že jo. Já jsem ti nenapsala kundu, ti napsala špíno. Povyšuješ se paholik Adel. Protože když se nebavíš o šupině, kolik tam máš lidí? 160? Ne, ty jsi řekla o mojí Lili, že je to mrtvá svině a tak dál. Zase... To neřekla Jančo vůbec. Tam je kopačka, zase jí dalí za kundu. Dej ho na hlas, já prd slyším. Peníze ze sbírky provulila s Prokyjem, peníze za kostel, ty prý taky provulili. Já jsem prý udělal sbírku na papoušky, pak jsem vlastně peníze z YouTube taky měl provulit a ty peníze vlastně ještě ani nepřišly, protože... My jsme mluvili o nějakých penízech z YouTube? Ne. Ne, ale psali to tady lidi v komentářích, takže... Psali to tady lidi v komentářích. Já jsem tam pouze sdělil to, co se tady u vás na streamu děje a to je asi tak celý. Všechno máme nahraný. Nevím, jak tady to zhodnotí lidi na YouTube, ale myslím, že to bude mít úspěch a myslím si, že toto video pozvedne můj kanál na další úroveň, takže... To posune určitě, věřím tomu. To mi bude dělat sledovanost. Ty vole. Měruška. To je krásné. Měj se v stavu, prosím tě, díky. A mi bude dělat sledovanost. Kuby, ono nikdo doteď neznal, ty vole, fakt my neznáme ani. To bude extrémně úspěšný video, já se divím, že jsem na to narazil dřív, že jsem se zabýval Adélou, ty vole, čtyři jsou takovýhle lidi. Ne, on se zabýval, víte, kým se zabýval? Radimem Javorským. To je jeho nejlepší kamarád a je to sňatkový podvodník. Prosím. A Radim Javorský je kluk, který se žení co půl roku a co půl roku se rozvádí a obírá ženy o peníze. Tohle je nejlepší kamarád kopačky. Ty mě znáš, že víš, kde je můj nejlepší kamarád, absolutně víš úplně nic. Opět, ale pokud z vás tady nezná někdo pana Radima Javorského, tak mu prosím vás napište a řekněte mu, že ho schání kopačka a že se chci zeptat, proč je to můj nejlepší kámoš, když ho neznám a kde mám teda polovinu z těch peněz, z těch sňatkových podvodů. Já jsem se nikdy neženil. Člověk už vždycky napíše první jeden fake, pak druhý fake, jeden fake, pak druhý fake a paní Bílá Análka je paní Michaela Hrubá alias Unicorn. Radim Javorský je sňatkový podvod. Tohle to máme prý jako ověřenou informaci, že paní Karma, že paní Unicorn měla účet Karma. Já si taky myslím, že něco takového jsem u ní viděl, ale říkám, nejsem si tím úplně jistý, jo? Podvodník. Je sňatkový podvodník, je na něho podaných asi 7 trestních oznámení, má exekuce a pokud do konce tohoto měsíce nesplní jak se to jmenuje? Máte trest, dostanete ty... Podmínku anebo veřejně prospěšný práce dostanete. Vole, teď si nespomenu. Já vím, co myslíš. Ty vole, mám to na jazyku. Já taky, ale já se k nespomenu. Já si teď nespomenu. Lásko, jak je... Kauce nebo ne, kauce, kauce. Jasný, když souda dostaneš kauci, jakoby. Jsme v České republice. Nevím, jestli tady funguje jako kauční systém, jakože když něco provedete, zaplatíte kauci a ten člověk je propuštěn? Ale myslím, že tady to funguje v Americe, ne? To není. Sňatkový podvodník, jak má ty hodiny, jak se ty hodiny jmenujou? Veřejnoprospěšný práce. Veřejné. Má hodiny a když je nesplní, tak se mu to promění ve veřejných prospěšných pracích, hrozí mu asi půl roku kriminálu a to... Dobře, takže tam má nějakých 150 hodin, 160, no 180, že 180 je půl roku. Jedna hodina veřejně prospěšných prací se rovná jednomu dni ve vězení nebo v kriminále. Tohle je nejlepší kamarád kopačky. Ty víš, kde je můj nejlepší kamarád, ty mě znáš osobně, jakoby. Nikdy jsi mě neviděl, ale tady přestane lhát, díky. Ještě než hladě ani pokotníky, takže tebe všeho dobrou noc a děkuji vám, že to všechno najdu spát. Jak najednou rychle utíká, ne? On jde se stříhat video o nás. A jde? Aby vole si stoupla někam na skálu a skočila z hodně velký výšky, vole. Ne, já vystoupím na tvoje ego a skočím na tvoje IQ a budu mrtvá hned.
Absolutně se nemůžeš rovnat mému IQ a moje ego je vysoký, protože je důležitý si důvěřovat, ale zas není tak vysoký, abych se nedokázal omluvit a přijmout svoji chybu. Ty bys to měla udělat jenom, že tvoje ego je tak vysoko, tak strašně vysoko, že ty si tu chybu nikdy nepřiznáš. Ty seš totiž ještě pod úrovní Adély. Jo, a to je na tom to nejsmutnější, že Adéla má větší úroveň, než máš ty. Tak, protože to ego je 1000 kilometrů a jeho IQ minus 100 000. Kdybych měl IQ minus 100 000, tak tady ani být nemůžu. Jakoby něco si zjistil o tom inteligenčním koeficientu. Hej, takže to je pravda, protože řekl, oni se mi hravou teď v mojí minulosti, takže zradíme mi jasné aktové podvody. Ne, já jsem říkal o filmech pro dospělé. Já jsem nemluvil o nějakých sňatkových podvodech. Jo, prosím tě, zjistí si informace, pak tady zase vykrát děláš dementku. Dávná minulost, ty vole. Dobrý, tě jo? Ty lidi řešili. Pačka je taky sňatkový podvodník, protože řekl, že nechce, ať se řeší jeho minulost. Myslel jsem tím filmy pro dospělé. Jako Radim Javorský, takže no Radim u mě žil asi půl roku, no. Živila jsem ho, šatila jsem ho, zaplatila jsem mu svatbu a podobně. Teďka mluvíš přesně jak šopoholik Adél, jakoby. Jo, já jsem tady mluvil o své minulosti ve filmech pro dospělé. Já jsem nikdy neudělal žádný sňatkový podvod, nikdy jsem neudělal žádný podvod a jsem na to hrdej. Ale jako to, co tady vypouštíš, já se ti musím smát. Já se ti normálně směju, protože mě nemůžeš urazit. Inteligence na bodu mrazu, nějaká morálka, vůbec nikde, lidskost neexistuje. Ty seš dno pod dnem. A jsem rád, že jsem to už tady řekl po třetí, pokračujem. Prostě, protože nejsou schopný to napsat pod svým jménem, protože vědí, že bych věděla, kdo to já začala mluvit o nich, nebo něco. Ty vole, tak to je docela. Co to tam píšete a vymýšlejte ty se sračky. Tak tohle je docela extrém, ty vole. Tohle je hodně extrém. To ano. Tady se baví, že jsem vlezl Adele do auta, všechno se včas dozvíte, až se o tom nebude tolik mluvit. Je to připravený, akorát zatím to nevydám ven, ale jenom řeknu ještě jednu věc. Jestliže jsem vlezl Adele do auta, tak proč jsem teda nedostal pokutu i s Láďou Real? Proč vlastně policie jenom zkontrolovala auto a odjela pryč? A hlavně ve finále to auto vlastně není Adély, ale leasingové společnosti, takže já jsem vlastně Adély do auta nevlezl. A jestli to chce někdo řešit, tak to musí řešit právě ta společnost, které ta auto patří, jelikož Shopaholic Adél je provozovatel. Já se těším na ten YouTube, ty vaďo. Já taky, já budu mít sledovanost. On je tak zlatý kopačka. Sňatkový podvodník, ty vole, s Radimem Javorským. Ježíš, ty jsi tak hloupá. Kopačka a Radim Javorský, já jsem myslela, že je to sranda, že mi lidi jako celou dobu, že mi lidi lžou. Že mi lidi lžou, ty vole, ale Radim, když jsi točil porno, mě tady lidi píšou, že Kopačka, vole, se nechával šukat do prde. A potom Kopačka řekne, že jemu minulost, kdy byl sňatkový podvodník, neublíží, ty vole, a tuto? Víš kolik herců a kolik známých osobností prošlo filmama pro dospělé? Zkus tady třeba napsat Jaroslávíkovi, proč si nevezmeš Jaroslávíka do pusy? Protože to nikam dotáhnul, že jo? A ty seš úplně na dně, jakoby. Ty seš úplně nikde jinde. Jo, Sylvester Stallone a takový tady ty lidi taky prošli tady přes ty věci. Jo, jako já neříkám, že jsem neudělal chybu. Chyba to byla obrovská, potáhne se se mnou celý život. Ale já s tím musím žít, takže co to zajímá tebe? I kdybych to dělal do dneška, tak tebe to absolutně nemusí zajímat, ale jakoby je to moje věc, já s tím musím žít, jo? A já se ti směju, jo? Fakt se směju každému, kdo tady to vytáhne, protože je to ubohej pokus prostě mi ublížit a já jsem s tím v pohodě. Já jsem se s tím musel smířit, víš co? No ne, asi. Ty vole! Tak tohle je extrém, typi. Tak tohle je extrém. Úplně nechutný. Já už vím, proč jeho čup píše mému chlapovi. Jako fakt, jo. To si děláš prdě. Protože ho chce prdě. To 6? Ona chce 90 kilo ve svalech. Ty krásu. Chce 90 kilo ve svalech.
Děvče, ty vole, ať si to tam stiší, ty vole, ta babička. Nějaká úcta ke starším lidem absolutně nikde. Tak jo, my pokračujeme, jo, ještě máme před sebou nějakých 10 minut a pak 5 minut omluvy a v následě bude konec videa. Je to dlouhý, já to vím, ale prostě dělám to pro vás. Ať se podíváte taky, že jsou i lidi, kteří jsou horší než Šopolik Adel, a tím ji nechci vůbec nějakým způsobem omlouvat nebo něco podobného, ale český internet je plný takových lidí a na ně se právě hodlám zaměřit. A jo, my jsme směle pokračujeme dál. Babička. Babička chce být hustá, ale neumí s TikTokem, ty vole. A já vám ukážu mého muže, já vám ukážu, komu psala, jo, ta špína. Počkejte, já vám to ukážu, jo. Já vám to ukážu, komu psala. Ukaž nám to, ukaž nám to. Já vám to ukážu a já to chápu, protože jak vidím jejího chlapa, tak se nedivím, že psala mému muži. Počkejte, já schovám konverzaci s Adel. Hlavní Janina nedávno manžela podvedla, teď o tom točil na YouTube Kopačka. Jo, že podvedla svého manžela, no, tohle je krásný. No ty vole. Já se nedivím, že tohle chtěla šukat, ty vole. Tady k tuhle tu hromadu svalu chtěla šukat. Takového muže krásného němého chtěla šukat. Já to chápu. Já se taky nedivím. Já mám takový pocit, že někdo mi říkal, že od tebe tvůj manžel utekl a pak se k tebe vrátil. Co je na tom pravdy, prosím tě? Úplně mu psala, Honzíku, já bych tě chtěla prd, vole. Ta bradavice od mého muže mezi očima není vůbec sexy, protože to chce stříkat ona a ne on. Já to chápu. Ježiš, já nemůžu. Je strašně vtipný, jakoby. Ha, ha, ha. Ona vypadá docela, že je mladá, ty vole, a že chce ojíždět jináčího chlapa. Holce stává, no. Proto má tu polámanou ruku, protože jsem jí polámala já. Já jsem zvědavá, jestli v tom videu budu taky, ty vole. Jo, ale ne, taky. Já bych jí tu sádru, ne, já jsem jí nepolámala, já bych jí tu sádru aspoň umyla. No tak mě nahrávej, babičko, já vím, že jsi jalu, ty vole. Oni se tady zahrává celkem s ohněm, takhle jako urážet politiky. Když na Fialu mám svůj názor, tak sem to absolutně nepatří, nevím. Já nevím, jestli je to vtipné to, že kouří Fialu, nebo jestli je to k pláči. Tak ono tak nějak na střídačku, no, bych řekla. Ježíš, už je tam zase s tou bradavicí, ty vole, ta bradavice na mě vystříkne a mě vybije oči. Já tak to koukám. Ha, ha, ha. Ježíš, ti upadlá display. Ne, mě by to vybilo oči, ty vole. Mě to by vybije oči, to když se podíváš do zrcadla. Mě by to vybilo oči. Fakt. Bradavice velká, ty vole, jak ještět. Hlava velká jako Eiffelovka, nos dlouhý jako, jako Karlův most, ty vole, to je v ten vztah. Jsme rádi za kulturní vložku, že jsi nám tady vyjmenovala nějaké památky, děkujeme pěkně. Vážíme si toho. No víš, spát, vole, máš postižené děcka, vole, protože je porodila kurva. Ty se vůbec nemáš starat se o děti a nechápu, proč se pletou vždycky. Vždycky do toho takovýhle lidi začnou tahat děti. Jo, ono nestačilo, že se jí navážela do zesnulé maminky, teďka si ji bude navážet ještě do dětí. Měla by jít spát. Ona pojede asi non-stop, jako s tím svým... Některý lidi neměli mít děti. Ano, a to jsou oni. Tebe, no, jasně. Přesně. Sledujou Filgen, já sleduju tě nejistá.
Janča s Prokym si myslím, že jsou skvělí rodiče, známi osobně, všichni to asi tady víte a jako ano, v tyhle tý chvíli mám prostě potřebu se jí zastat, jede tam do mě, jede fakt do každého, mám potřebu tady ukázat, co tady ten člověk bez lidskosti je schopný vypustit ze svých úst, z svých huby. Ať se jde starat o ty svoje postižné skurvy. Jo, teďka řekla, že prostě jsou postižení, takže jsou... Já bych tě praštil tady za to. I když já nemlátím ženy, takže jako... Ale věřím se, že by tě nikdo za ty tvoje výroky tě jednou praští. Ale to by to stejně nepomůže, protože ty si to nikdy neuvědomíš. Jiska z Dančo. Když řekli o sběrce. Jo, já jsem se byla nejistá, já jsem jí prosím tě jenom nekomentovala, protože to už nemá cenu po 6 hodinách, ty vole, bavení se s debil. Tak to už se baví dva debil. Každý inteligence z debil. Zvládne bavit strašně moc dlouho. Já to zvládám, ty ne. Tak já bych chtěla říct, jako, že inteligentní, tady paní Mirka, chtěla říct, že je inteligentní. Jestli ty jsi inteligentní, tak já jsem planeta Jupiter, jakoby. Díky. No, to už nemá smysl. Jo. Že to, kdyby tvoje inteligence byla o trošku větší, tak se tady takhle nestrapňuješ na sociální síti TikTok a vlastně na žádný sociální síti. Kdyby jsi měla inteligenci a nějakou půd sebezáchovy nebo nějakou lidskost, která úzce souvisí se všema tady těma věcma, je důležitý, když to lidi mají, ale tobě to všechno absolutně chybí. A kdyby jsi byla teda tak inteligentní, jak ty říkáš, tak bys tady to v životě nevyslovila. Jo, třeba takový jako pocit v cítění se, to je taky celkem důležitý. To by taky úplně chybí. A neřekla ani na to půl slova. Ta kurva, která rodí postižené parchanty, aby brala peníze od státu. Ahoj Michale Tiramisu. Ahoj Luke. Já nevím. Ahoj Jarmila. Hej, však tam nikdo neblokuje, tak nechápu, co tady mluvíte. A proč jsou teda tady lidi zablokovaní, ty lidi ti to tady sami napíšou? Není nikdo zablokovaný, protože Michal je moderátor, ty mrpinavá, co rodíš postižené parchanty. Tady přijel... Já k tobě nemám slov, prostě ty seš, to je hrozný, to je strašný. Autobus, no. Chudáci díky, co jí sledují, z toho by si neměli brát příklad. Je, mě už nebaví, ty vole. Je, ahoj na ně. A proč tě, Dančo, nebavím, protože se bojíš pouštět můj stream na hlas, té kurva, co rodí jenom postižené zmrt. Jako říkat o... Tady to o rodičích a o dětech je už jedna humusárna, ale ještě o postižených dětech říct, že to jsou z a Bůh ví co všechno a myslet to vážně. Ukazuje jenom to, jak ty seš, no já nemůžu mluvit, já bych byl fakt sprostej. Ne, no to není fér. Ty jsi si nezvykla jako... Já ti říkám furt stejně. Půjdeš sám nebo... A já ti říkám furt Dančo. Schodák. A zapni to na hlas, ne ty špíno, ty s***ero, ty mrtvo, která tě porodila tvoje matka jako kur... Tam utlumený nebo zablokovaný. Jako tady to není ani k smíchu a ani k pláči, já nevím, co mám dělat takově. Já nevím, jestli se mám smát, nebo jestli mám nadávat, nebo jestli mám brečet, nebo jestli mám mít si zlomit ruku, abych se ulevil, nebo já nevím. Okay, jo. Jsi frajerka, vidíš, myslíš, že jsi drsná, ale ne. Je potřeba takové lidi řešit přes zákony. Co chceš řešit přes zákony? Jo, teďka to přijde. Teďka pozorně poslouchejte, tady to je celkem dost důležitý, co tady řekne, jo? Mám se tady teďkom podřezat? Mám se tady teďkom živě podřezat? A schodím to na tebe, že jsi mě k tomu donutila, protože mi říká, že jsem vražetkyně koček, vole. Mám to udělat? Kdo si půjde sednout? Ty za psychické týrání, vole. Co to tady na mě zkoušíš? Nějaké zákony, ty vole. Kundu, nevíš, s kým si hraješ, ty špíno. Drahá. Chápete to? Takže ona si tady naváží do zesnulé maminky, naváží se tady do dětí, které jsou bohužel nějak postižený teda autismem a ještě ADHD a takhle. A ty jsi tady to celý rozjela a teďka, když ona ti teda tu půjde jakoby řešit správnou cestou, kterou by to prostě řešit měla, tak ty jí řekneš, že to hodíš celý na ní a že psychický týrání. Ty seš mazec.
To je extrém tohleto, to je úplný extrém, já k tobě prostě nemám slov. A já jsem střízlivá, já tady už piju, jak dlouho, baby, čistou vodu? Asi 4, možná 5 hodin. Já by se si nezastala, hej, Škorpio, boha. Takže tak. Už dlouho, takže střízlivá je. Ale to by si měla vystřízlivět z těch tvých drog. Co bere? Ale to, že má dobrou náladu z vás, protože vás z vás má prdel, neznamená, že je hnedka opila. Jakoby mít z někoho srandu vypadá trošku jinak a tady to je vyloženě urážení a... Ale ona se bojí, to koště se bojí. Ona je posraná až za ušima. Ona je posraná až za ušima. A nad tu tím já si budu zahazovat, ty vole, můj chytrý rozum. Tvůj chytrý rozum, jakoby. Řekněte mi, jak rozum může být chytrý, jo? Prosím, řekněte mi, jak rozum může být chytrý. Mě to velice zajímá. Tak jo, máme tady ten záznam, já teďka trochu upravím ten obraz. Tak jo, jdem se pustit na tu omluvu a... Teda ta Škorpio, která se přejmenovala na Baruš. Tak pojďme na to. Tak chtěla bych se tady vám všem veřejně omluvit a říkám to takhle. Nepíšu to nikde, nemám to nikde napsaný, říkám to takhle. Já jsem právě nevěděla, já jsem právě psala Habi, že bych klidně omluvila se na streamu, ale nevěděla jsem, jestli jste mě blokli po tom, co to jste mě vyhodili nebo ne. Takže právě proto jsem tam psala, že bych se klidně omluvila na streamu, protože jsem netušila, že jako nejsem bloknutá, to jsem nechtěla nikoho obvinit nebo tak. Ale chtěla jsem se tady omluvit, že jsem reagovala že jsem reagovala unáhleně, bez toho, aniž bych věděla, jak to bylo, co všechno se dělo a takhle. Říkám tady upřímně, psala jsem to samé Habi, můžete se zeptat. Řekla jsem jí úplně všechno, Mirušce jsem též včera psala, když jste řekli, že byste chtěli omluvu od ní, tady pak jste řekl, že ne, tak jsem jí psala, že byste chtěli od ní omluvu. Na to mi nic nenapsala, dnes jsem jí i na streamu psala, to by tady někde taky mohlo být, nebo někdo to by to mohl mít, že bychom už to mohli nechat prostě plynout, že už by se k tomu jsme se nemuseli vyjadřovat. Na to mi řekla Baruš, na tohle to se mě neptej, víš, jaká jsem. Poté jsem se připojila na okno, ale jakmile se začaly řešit vy, tak jsem první věc, co jsem řekla, že už se k tomu nehodlám vyjadřovat, že už jsem vám na streamu, tady včera jsem vám řekla svoje, taky jsem to tak řekla, řekla jsem to tam, jak Mirušce, tak byl u toho i mýval, pak jsem vypla mikrofon a nechala jsem jí mluvit. Tím, že, jak jsem říkala, nechci se k tomu vyjadřovat, nebudu se zastávat tady nikoho, jí neznám, vás neznám, takže pravda je tam, kde je. A Miruška mi pak i psala, že jsem se vás zlekla, tak na to jsem jí napsala, že jsem se jako vás nelekla, ale že už mě to prostě vadí, jak se to tahá týden v kuse furt a furt, vytahuje se to zbytečně a že už se prostě opravdu k tomu nehodlám vyjadřovat. Takže jsem se vám tady chtěla všem veřejně omluvit, že mě to mrzí, jak jsem se zachovala, jsem hloupá, měla jsem se nejdřív zjistit informace, to mě ale neomlouvá mě to, že jsem se nic nezjistila, měla jsem se nejdřív zjistit a pak teprve mluvit, ale chtěla jsem vám to takhle říct. Já cením to, že jsi byla schopná přijít prostě do možný přímý konfrontace s Jančou, tady Olí i Murinou a ostatníma lidma, vlastně na tom streamu je 60 lidí. A já cením velice to, že jsi přišla a že jsi uvědomila, že jsi udělala chybu. A tady to spousta lidí nezvládne, spousta lidí si nepřizná tu chybu. A já tady to cením, tvoji omluvu beru, i když to bylo i na mě něco. Ale myslím si, že nejvíc tady byla poškozená Janča, protože do té se paní Mirka pustila opravdu hodně. Pojďme si to doposlechnout a následně bude konec videa. Já vím, že to je dlouhý. Baruže, já děkuji za omluvu. Omluva se přijímá od vás. Ne od ní, ale od vás. Děkuji. Jí budu řešit tak, jak jsem řekla. Tam už přesto nejede vlak. Prostě trestní oznámení bude podaný se všichni. Výborně, to je jediná správná cesta, jak to tady s tím člověkem zatočit, protože on si to jinak neuvědomí. Já tady s tím absolutně souhlasím. Těma důkazama, se všema videama. Mrzí mě, že i na těch videích jste... Protože i slova dokážou opravdu hodně ublížit. Vy, pokud se vás policie předvolá, bohužel vysvětlejte to, já tam řeknu, že omluva od vás proběhla, nemám s tím problém tohle přiznat, nejsem hyena. Jo,
A každopádně děkuju a prosím jenom z vaší strany, aby už neprobíhalo to, co probíhalo doposud. My se k vám, konkrétně k vám taky vyjadřovat nebudem a prosím, aby to samé z vaší strany probíhalo u vás. Samozřejmě to, co jsem řekla i Mirušce, říkám tady i vám, už se k tomu vyjadřovat nebudu. Mirušce asi možná chodí na streamy, budu, uvidím, ale jak říkám, jakmile se vytáhne téma vy, kopačka nebo takhle, nehodlám se k tomu vyjadřovat. Ať se mě ptá na jakkoliv názor nebo cokoliv, nehodlám se k tomu už nijak vyjadřovat. Řekla jsem, včera jsem řekla tady své, dneska jsem tady řekla své a tím to pro mě už hasne. Tak, já si myslím, že takhle by to stačilo. Já jenom vím to, že pak se tady Baruš připojila k Miruně na stream a Miruna jí tam řekla, že jí zničí, že se bojí tady naší skupiny, nebo skupiny, prostě jsme skupina lidí, co se scházíme, teda aspoň s Jančou, s Olí se scházíme, ještě se tady s pár lidma v chatu taky, píšeme si na denní bázi, voláme si, tak jí Mirka řekla, že jí zničí a že nemá problém vzít své ovečky a všech 17 lidí, nebo kolik to říkala to číslo, na ní podat nějakou hromadnou žalobu tady na báru. Jo, prostě, že už takhle přizničila jednoho člověka. Já nevím. Víceméně jde taky o to, že jsem vám chtěl ukázat, co za extrémy může být na sociálních sítích. Já jsem rád, že jste sledovali tady to video a ještě dneska by možná mohlo vyjít, objevil jsem hru Shopaholic Adele. Tak jsem zvědavý, jestli to vůbec zvládnu dohrát a jak to vůbec vypadá, jako nějak takhle. A myslím si, že u toho asi budu mít dobrý komentář, protože víte všichni, že Adelu nemám rád. A je to kvůli tomu, co je schopná všechno udělat. Já jsem Kopačka, tady to bylo video se jménem Dno pod dnem Miruna. A já se na vás těším u příští premiéry, u příštího videa. Zatím se mějte krásně a skládejte básně. Je začátek týdne, takže ať máte pohodový týden, ať vám to v práci utíká, samý úspěch a hlavně štěstí a hlavně si udržujte zdraví, který je nejdůležitější. Zatím čus.